kokot, ty vole. Skurvenej. To nejen výborné beef burgery, pizzy, saláty, víno, alkohol, ale také přes 100 000 spokojených zákazníků. Více než 2 miliony zrealizovaných objednávek a více než 6 milionů pizz. Přidejte se i vy do skupiny našich spokojených zákazníků a volejte non-stop 20 Francouzsky netáhlo, vole. Taky na tebe manželka řve, že nenosíš prachy. Přestaň stát celý hodiny na štaflu a zkus www.2taxi.cz. Já to zkusil a mám svatý klid. www.2taxi.cz 2taxi.cz. Kde ti tam auto, kámo? Nejde. No ten tě musí milovat, vole, s těma dálkáčema, vole. Kriple, vole. A nějaká lopata zase se nám tady otáčí, ty vole. Teď si táhne do Číny, čurák, vole. Otáčet, vole. Šťap. Ježiš. Tak dneska spím v autě, vole. To dneska spím v autě, kunda, vole. Jo, kdybyste tam nečuměli a ukázali mu vy mrtky debilní, vole. Vy jste čuráci, ty vole. No vy jste debilové. To je organizace, ty vole. Ježišmarja. Ach jo, ty vole. Další kokot, vole. A oni stojí v křižovatce. To já jsem taky debil, můžu obět. Co tady děláš, ty nemehlo, vole? Ježišmarja, ty vole. Chudáčka, ty vole, ve starém Mercedesu trápíte vy, buzeranti, vole. Ach jo. Si děláš prdel, ale ne ze mě, ty vole. Hlavně, že máš navigaci, vole, přes celý okno, ty kokote, vole. To mělo dát ještě přes držku, vole, stejně nečumíš, kriple, vole, debilní. Moc nečum do toho zrcátka, debile, vole. Tu sračku vyhodím z kruháče, vole. Aby ses nepřevrátil, ty debile, vole. Kruháč se dá projet více jak 10 kiláků za hodinu, vole. No, navigace se ti ztratila, vy debile, vole. Podle toho bych se mohl řídit i já, ty kokote, vole. On je debil, no, on neví, kde je. Já jo. Jsi pomohl, viď, vole. Co je do píči, no ty seš čurák, ty vole.